Vážení diváci portálu TZB Info, v našem veletržním studiu vítám pana Kurta Hartmana ze společnosti Biosantec. Pane Hartmane, vaše společnost se tedy zabývá optimalizací domů tak, aby měli co nejmenší spotřebu energie, aby byli co nejvíce energeticky efektivní. Co přesně vlastně vaše společnost dělá? Naše společnost dělá kompletní energetický systém, který stavbu umí vytopit, vychladit, provětrat, vyrobit elektřinu, přebytky uložit do teplé užitkové vody, umí dobíjet bateriové úložiště, umí dobíjet elektromobily. Nicméně my se nezabýváme pouze energetikou a instalací vlastně energetických systémů, ale aby všechno dobře fungovalo, optimalizujeme i obálky budov, takže snižujeme energetickou ztrátu vlastně samotných budov. Znamená to, co jste na začátku vyjmenoval, spoustu technických zařízení, co všechno vlastně tedy do toho domu je možné namontovat, nebo co tam vstupuje, vlastně co všechno jste schopni dodat do těch domů? Ten kompletní systém vlastně obsahuje tepelná čerpadla, rekuperace, ale i záložní zdroje energie pro případ, že tepelné čerpadlo je odstavené, fotovoltaickou elektrárnu, která je dimenzovaná podle potřeb klienta, rekuperační jednotku, která umí rekuperovat nejenom teplo, ale i energii, vlhkost třeba v tom domě. Takže je to opravdu kompletní řešení pro ten dům a vlastně úžasné na tom je, že vlastně když si odladíme tu technologii s tou obálkou budovy, tak jsme schopni pro drtivou většinu klientů vlastně získat i dotační titul. Snažíme se ten nejvyšší, který jde, to znamená 485 tisíc korun a vlastně takový dům už splňuje potom pasivní standardy, byť to není na začátku projektovaný dům jako pasivní. Jedná se tedy o dotaci Nová zelená úsporám? Přesně tak. To znamená, finančně to tedy funguje tak, že vy vlastně klientovi zoptimalizujete dům za nějakých více nákladů, ale kompenzuje se mu to tou dotací, je to tak? Je to tak, že klienti nám pošlou studii domů nebo projektovou dokumentaci. My vlastně zhodnotíme ten stav projektové dokumentace a navrhneme vlastně úpravy tak, aby bylo možné načerpat vlastně ten dotační titul. A děláme to každému klientovi naprosto zdarma, takže ten klient dostane okamžitě přehled, co ho bude stát vlastně ty více náklady v rámci vlastně budoucí výstavby a jestli se mu ten dotační titul vyplatí, aby se mu vlastně celá ta investice do takové technologie a do takového řešení vrátila. Nicméně domy, které my optimalizujeme, mají tak malé nároky na energie, že se to drtivé většině klientů velmi vyplatí. Děláte rodinné domy nebo jiné druhy staveb? My řešíme nejenom rodinný domy, ale stavíme vlastně a řešíme projekty i velkých bytových domů, takže to je vlastně oblast, která je úplně v plenkách, začíná růst požadavek na takové domy od developerů. Vlastně i lidi se zabývají více energetikou vlastně toho svého bydlení, protože jim to snižuje vlastně budoucí náklady na vytápění, na chlazení a přemýšlí o tom svém budoucím bydlení ekologicky, takže určitě to jsou věci, které řešíme a myslím si, že je umíme vyřešit velmi efektivně, protože málo firem se zabývá nejenom obálkou budovy, ale i tou technologií a umí to spojit dohromady, aby to vytvořilo jeden funkční celek. Dejme tomu, že klient má studii domu nebo začíná projektovat, v této fázi vy do toho jste schopni vstoupit a optimalizovat. Může se klient na vás obrátit i v pozdějších fázích realizace? Samozřejmě, když je to u studie, je to optimální, protože nám odpadnou více náklady za projekční práce, protože my musíme upravovat pro dotační titul potom tu obálku budovy. Takže když je to u studie, tak je to úplně perfektní. Odladíme si už s projektantem studii, projektantovi poskytneme maximální součinnost, umíme mu vlastně vyřešit věci, které projektanti standardně neradi dělají, to znamená, nebo to zadávají dalším profesantům, takže jsme schopni jim udělat projekty vzduchotechniky, fotovoltaiky, průkazy energetické náročnosti budovy a zároveň jim poskytujeme stavební detaily a počítáme lineární vazby v těch stavebních detailech, takže vlastně jim ulehčíme maximálně práci, protože ne každý projektant řeší až do takového detailu projekty, ale můžou se na nás obrátit vlastně
investoři, kteří už mají i hrubý stavby, jsme schopni díky tomu, jakým způsobem řešíme technologii, dostat dotační tituly i do staveb, které jsou v hrubých stavbách, když tam není nic pokaženého vysloveně ve vztahu k nové zelené úsporám, což my ale klientovi relativně velmi rychle sdělíme, tak jsme schopni stavby zoptimalizovat a čerpat dotaci. Protože o dotaci se může žádat vlastně jak před zahájením stavby, tak v průběhu stavby, tak i po jejím dokončení, takže tam nemáme limity. Vyjmenoval jste obrovskou škálu činností, vlastně, kterou jste schopný nabídnout. Znamená to, že za vámi musí stát obrovský tým expertů. Kolik zakázek tak ročně přibližně děláte? Kolik už máte klientů a vlastně jak jste velká firma, pokud to není jedna informace? Neskutečně roste meziročně. My jsme vlastně první dům, když jsme začali vlastně řešit vůbec energetiku rodinných domů, stavěli před 5 lety a věnujeme se tomu oboru vlastně přes 7 let a teprve rok aktivně nabízíme vlastně do prodeje celou technologii, protože celé se to muselo prověřit, ověřit na desítkách realizací. Dneska my v tomto okamžiku třeba realizujeme tento den 42 zakázek, v příštím roce jich bude určitě přes 120, takže to, co uzavíráme dneska, se projektovalo před 2 lety, takže de facto v tomto roce máme přes 60 zakázek, určitě v rámci realizací, v příštím roce přes 120. Pokud se na nás obrátí developeři, kteří většinou měli trošku jinou filozofii dneska při výstavbě, ale začínají se na nás obracet s tím, že chtějí lépe optimalizovat ty jejich projekty, řešit energetiku kompletně těch projektů, tak to bude ještě možná víc skokové. Takže z malinké firmičky se vypracováváme docela známý subjekt. Těch projektů, které optimalizujeme v letošním roce, jich bude přes 500. Celkově jsme optimalizovali přes 1000 projektů investorům, takže je to obrovská práce a ten efekt pro nás, pro majitele vlastně Biosantechu, se dostaví až v budoucích letech. Je to velká dřina, kterou my děláme, děláme to ale rádi, protože stavebnictví v České republice, ta kvalita toho provedení je relativně nízká a nás to baví vlastně zvedat tu úroveň, spolupracovat s projektantama od těch studií, poskytovat jim ty informace, zlepšovat kvalitu výstavby a bořit mýty, protože pasivní výstavba je mýtus. Je to mýtus toho, že ta stavba musí být drahá, že se nemůžou v takové stavbě otvírat okna. Je tam spousta věcí, které vlastně ty lidi od slova pasivní odrazuje. My rádi používáme slovo energeticky úsporní domy, protože my chceme, aby ty domy sloužily lidem a ne, aby se chovali podle nějakého vzorce nebo nějakého příkladu pasivního domu z Německa. Ten dům umí topit, umí chladit, umí větrat, umí vyrábět elektřinu a vlastně splní maximální komfort toho klienta. Napadá mě, že asi nejjednodušší by bylo klientům rovnou nabízet nějaké typové domy. Děláte i toto? My nestavíme, nemáme ambici stavět domy a nemáme ambici projektovat domy. My chceme spolupracovat se všema projektantama a stavět domy se všema stavebníma firmama, které mají zájem a s celou řadou stavebních firm spolupracujeme. I tady vystavují, takže když půjdete do haly vedle, tak tam najdete firmu Celet, najdete tam firmu Adum, Vextu, to jsou firmy, s kterými běžně rodinné domy stavíme a jejich celá řada dalších, které i tady nevystavují. Takže oni mají typové projekty, když vlastně klient chce nízkoenergetický nebo pasivní standard, oni nám posílají ty projekty, které s klientama řeší a vlastně my optimalizujeme ty obálky s jejich konstrukcema pro dotační titul. Dokážete nám říct nějaký příklad, nějakou finanční kalkulaci, kterou třeba máte v hlavě z poslední doby, rozpočet běžného domu od investora, potom, co jste tam vlastně optimalizovali, co jste navrhli, jak se případně zvýšily náklady a jak se to kompenzovalo dotací? Je to velmi úsměvné, protože my tady máme vybraný domeček, který je tady výstavišti nejblíž, asi 8 km odsaď vzdušnou čarou, kde vlastně cena instalace takového systému stála 640 000.
121 tisíc stála úprava obálky, to znamená, zdražily se tam materiály stavební použité pro to, aby vlastně ten klient dostal vlastně dotační titul. Měl tam původně namyšlené tepelné čerpadlo vzduch-voda, které ale umí pouze topit a ohřívat teplou užitkovou vodu. A my jsme vlastně upravili tu obálku budovy, dodali systém, který stojí 640 tisíc a vlastně po odečtení dotace vlastně ten klient byl ještě v mínusu oproti původnímu řešení. Takže to, že pasivní dům je drahý díky dotaci, která dává smysl, vlastně neplatí, protože ten člověk v tom domě bydlí za nějakých 263 korun nákladů za vytápění, to znamená úplně minimalizované náklady, díky fotovoltaické elektrárně vlastně chladí zadarmo, protože my přes čerpadlo umíme plnohodnotně chladit ten dům, takže vlastně opravdu minimalizujeme ty náklady na provoz toho domu úplně kam to jde. A oni se nás různí lidé ptají na zemní výměníky a další věci, nebo battery packy. My vždycky říkáme, že tím už si jenom doladí ještě do většího detailu ten dům, ale už je to nenávratné, protože de facto my se na to koukáme vždycky z pohledu návratnosti pro klienta. Takže celá technologie je postavená tak, aby se ideálně okamžitě vrátila. Díky dotačnímu titulu u celé řady staveb toho dosahujeme. Takže nemusí toto klienta navíc stát ani korunu. Až jednou dotace nebudou, nová zelená úsporám, mělo by se to ale klientovi vyplatit právě na té rychlé návratnosti plynoucí z obrovských úspor energie, je to tak? Přesně tak. Když si to porovnáme s čímkoliv v rámci konvenčního vytápění, ono záleží, vždycky my klientovi porovnáváme tu jeho stavbu, jaký plánuje s tou novou stavbou. A i kdyby dotace nebyla, což doufám, že bude, protože to opravdu je logický dotační titul, tak vlastně my spočítáme tomu klientovi návratnost a ta návratnost je relativně sama o sobě nízká. Pokud ty dotace nebudou, samozřejmě lidé řeší nejenom energetiku, ale domu, ale i komfort a soběstačnost toho domu, takže ty lidi se na to dívají z různých pohledů. Ekologie a to, co jsem zmiňoval. Takže těch rozdílů a pohledů je celá řada. My potom můžeme řešit třeba energetiku, když nebudou dotační tituly pro rodinný domy, protože my vyřešíme 80% rodinných domů v republice do pasivního standardu, aniž by ty lidi zaplatili o víc než třeba 100 000 korun navíc. Vlastně jsme takhle schopni optimalizovat všechny ty domy, takže pro nás je současná situace výborná. Domky ladíme, jak na běžícím páse, máme za sebou, jak jste zmiňoval, celou řadu odborníků na jednotlivé profese, máme vlastní energetiky, vlastní vzduchotechniky, projektujeme fotovoltaiky, takže všechno tohleto máte vyřešené od jedné firmy, od A do Z. Vy vlastně optimalizujete nejenom energetiku, ale předpokládám, že argumentujete i s kvalitněním vnitřního prostředí té stavby. Slyší na to klienti, že si vlastně zvyšují komfort bydlení? Oni hlavně vůbec nevěří tomu, co říkáme, jo? Protože to zní jako sci-fi. Takže my vlastně děláme po celé republice prohlídky u lidí přímo, jak se v těch domech žije. A když jim paní domácí začne vyprávět, že 3 měsíce nestírala prach, protože díky filtrům v rekuperačních jednotkách vlastně ten prach se tam minimalizuje a my to řešíme ještě technicky trošku lépe než samotná rekuperace, tak ty lidi jsou potom překvapení. Takže my zveme vždycky všechny klienty na prohlídky takových domů, aby viděli, jak taková technologie opravdu funguje v reálu, že to není nic přetechnizovaného a ty lidi jsou z toho úplně překvapení, co všechno lze v takovém domě řešit. Pokud náš rozhovor někdo sledoval a zaujal ho a má v ruce studii svého nového rodinného domu nebo to teprve zvažuje, tak kam se má obrátit? Určitě, ať se podívají na Facebook Biosanteku, tam získají informace jak k těm pozvánkám, vidí tam realizace provedené, počítáme vlastně tu energetiku těch domů, zveřejňujeme tam ne u všech, protože to bychom nezvládli vůbec, ale prostě v průběhu měsíce se snažíme dopodrobna rozpitvat jeden domeček a potom každý týden tam dáváme určitě příspěvky v rámci realizací a najdou tam i kontakty na nás, takže když pošlou potom svoje projektové dokumentace, studie, tak my jim do 3 dnů vlastně zpracujeme výsledek, kde vidí, jestli má smysl ten projekt upravovat a řešit dotaci nebo ne. My nikoho do ničeho nenutíme, my jim jenom otevíráme vlastně tu možnost.
Dobře, pane řediteli, děkuji za rozhovor. Tolik ode mě pro portál TZB Info a estav.cz Trnhusvál.